Ahoj, já vás vítám na kanálu Rozbalovačky z AliExpressu a dneska se podíváme na takového malého drona. Přišel mi asi před týdnem, trvalo to nějakých 25 dní, než mi přišel a stál 25 dolarů. Byl ve slevě, asi ze 40 mám takový pocit, takže za 700 si myslím, že je to hodně kvalitní dron, když počkáte na slevu. Takže jdeme se kouknout na krabici. Vidíte drona ovladač, tady nějaký Wi-Fi, jo, tady barevný provedení, já mám teda tohleto, přijde nejhezčí, a pak tady přišla krabice trochu pomačkaná, ale nějak v pohodě. Takže jdeme se kouknout dovnitř, co k tomu dostaneme. Takže dostaneme k tomu nějaký takový manuál v angličtině, potom kabel na nabíjení, šroubováček, náhradní vrtulky, pak tohleto takovej jakoby držák na mobil, to si ukážeme za chvilku. A teďka samotná kvadroptéra s ovladačem. Jak vidíte, můžete si to dát takhle do ovladače, což mi přijde hodně praktický. A tady už je samotná kvadroptéra. Vidíte, že je teda malinkatá. Když to dám na ruku, tak je to velký v podstatě jak dlaň. A můžete si ji dát třeba do kapsy, ty vrtule se dají takhle krásně ohnout, takže se nemusíte bát, že by se rozbila. Tak, jdeme se podívat na ovladač. Tady vidíme základní dva joysticky. Klasika, si všichni znáte, tady to je na kalibrování a tady vevnitř vidíte takový žlutý kabílek a tím se dá dron taky nabíjet, ale moc to nepoužívám, trvá to hrozně dlouho a o dost lepší je to nabíjet normálně, třeba připojit tady ten kabel do noťasu nebo do zásuvky. Tady se dávají baterky, mám takový pocit, že 2 a 2, našroubujete. Jo, a tady se podíváme na ten stativ, tak ho zasuneme a sem si můžeme dát telefon a jelikož dron má vlastní Wi-Fi, tak se můžeme koukat na obraz prostě v živém přenosu. Takže sem dáme telefon a tady vidíme, co se přenáší tady z té malinkaté kamerky. Kvalita není nic moc, ale za 700 korun myslím, že je to více než odpovídající. Dron lítá skvěle, je teda určený spíše pro začátečníky. Myslím, že pokročilí uživatelé by s tím nebyli moc spokojení, ale na začátek to fakt stačí. Tak, pokud se vám video líbilo a dáte tady na to video více jak 5 lajků, tak natočím další rozbalovačku do konce týdne. Díky, mějte se a čau.